čaj. Jak se máš? Napoješ mi to na TikTok. No, tam tak námčí. Počkej. Brácho mě dali zpátky. Tak se má furt, jak se mám. Já jsem si hned zeptal, jak se mám, tak já se mám dobře. Dobře, a já ti říkám, že ty se můžeš myslet taky dobře. A prostě. Je to super, pokud byl youtuber, zpátky na kanále. Jsem dobrý, já vím. Musíš si dělat to vám nastavení. A pak ty máte něco mám. Mama ti něco řekla, takže to koukej, jako mě na prskavne. Ok, zdar.